Co říkáš, že? Se opravdu musí říkat skoro na plný klen. Ono to nemá, jak přidáváš a ubíráš, tak to nemá valny. Rampa venku. Tak ona ta motorizace není. To ale jsem ti říkal, já jsem ti na to upozorňoval včas. Dobře. Řekl bych, že je rychlejší, no to jo. Já nevím, jestli tyhle gondoly, co tam jsou, jestli jsou na spalováky. Já bych to neskoušel. To je to teda brutalita, pánové. No, kdo taky s Herkým dělá loping, že jo? Herkým taky, Herky je hodný R. To umí podvozek, vole, podvozek. Máš špulky řízený samostatně, ne? Zatáčíš na motory, na zemi.